Jako další z hostů přijal pozvání otec biskup František Radkovský, jenž je pastýřem plzeňské diecéze a který bude mít promluvu o svatosti ve vztahu ke Kyjáře Luče. Otče biskupe, přejeme vám pěkný večer a předáváme slovo. Doufám, že to ještě vydržíte přes ten déšť. Milí přátelé, vyslechli jsme nádherné autentické svědectví o svatosti mladé dívky vašeho věku, tedy Kyjáry Luče. A chci poděkovat i Marušce za její svědectví, které teď vydala. Ale vraťme se ke Kyjáře Luče. Byla normálním děvčetem, jako jste vy, to jste slyšeli. A přesto se stala svatou a její chování přitahuje a oslovuje. Čím to je? A v čem je vlastně svatost? A je možné ji dosáhnout? Je jenom pro vyvolené, pro ty, kteří k tomu dostanou mimořádné schopnosti? Nebo má šanci stát se svatým každý? Vy, já, všichni. Ježíš řekl, ne každý, kdo mi říká, pane, pane, vejde do království nebeského, ale ten, kdo činí vůli mého Otce v nebesích. Matouš 7, 7. kapitola, 21. verš. Ano, vůle Boží, program milujícího Otce pro každého z nás, pro každého individuální, ale perfektní. To je to, co je pro nás důležité, co z nás, když se ho budeme snažit co nejvěrněji naplnit, udělá ideální lidi, tedy svaté. Protože Bůh chce, abychom byli všichni co nejdokonalejší, podobní ideálu, který pro každého z nás připravil, naplánoval. Svatý Pavel Solunianům píše, to je vůle Boží, vaše posvěcení. A to je tedy svatost jako program pro všechny. K tomu není nutné mimořádně vynikat ani zázraky, ani hrdinskými činy. Jednoduše řečeno, není třeba prožívat život mimořádný, ale stačí žít ten obyčejný, který žijeme, ale za to mimořádně dobře. To znamená mimořádně věrně Boží vůli, tomu plánu, který s každým z nás Bůh má. Pokud má s někým plán ho vyzdvihnout pro povzbuzení a příklad ostatním, jako vyzdvihl Kyjáru Luče, dá mu schopnost a sílu k mimořádným skutkům, tak jako jí dal sílu žít věrně podle evangelia a hrdinsky nést utrpení. Kyjáru Luče Bůh povzbudil k tomu, aby nadchla a povzbudila tisíce lidí, především mladých. Nás chce použít možná k tomu, abychom svým životem ovlivnili a povzbudili k dobrému třeba jen několik lidí. Ale i tak stojí za to takový život prožít. Jak tedy máme vůli Boží žít? Především je třeba zdůraznit, že nejlepším vzorem pro nás je Ježíš sám. Pro něho plnit Otcovu vůli bylo nade vše. Učedníkům říká, mým pokrmem je plnit vůli toho, který mě poslal a dokonat jeho dílo. A v jedné z nejtěžších chvil svého života v Getsemanské zahradě večer před utrpením se modlí, Otče, chceš-li, odej mi ode mě tento kalich, avšak ne má vůle, ať se stane, ale tvá. A naučil nás modlit se Otče náš. Přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. To znamená, abychom vůli Otcovu naplňovali tak dokonale zde na zemi, jako je svatí plní v nebi. Dalšími velkými vzory jsou svatí.
Každý je svatý především proto, že v životě a zvláště v rozhodujících okamžicích života naplnil vůli Boží. Pro někoho to bylo dát život pro víru. Pro někoho to bylo obětovat se po celý život ve službě potřebným a tak dále. A jak poznáme vůli Boží, abychom se podle ní mohli řídit? K tomu jsme všichni dostali důležitý nástroj. Svědomí. Je to vlastně hlas Boží v nás, který nám říká, jak máme jednat v daném okamžiku. Je třeba být k tomuto hlasu pozorný, naslouchat mu a řídit se jim. Jinak jsme v nebezpečí, že přestane fungovat. Asi tak, jako když budete mít dlouho ruku nebo nohu v sádře, nebude vám po sejmutí sádry hned pružně fungovat. Dlouho byla nehybná. Podobně i svědomí potřebuje stálé používání. K jeho výchově, aby totiž reagovalo dobře na jednotlivé situace, je důležité formovat ho Božím slovem. V praxi to znamená číst často, pokud možno denně, Písmo svaté, abychom dobře Boží slovo znali. Potom je důležité snažit se Boží slovo prakticky žít, to znamená konfrontovat je s jednotlivými konkrétními okolnostmi a situacemi, jak je život přináší. A řešit tyto situace v duchu toho, co říká Boží slovo, a nikoliv podle toho, jak v těchto situacích reagují ostatní lidé. Znamená to často jít proti proudu. Mnohé to povede k zamyšlení a třeba i k následování. Ještě je třeba říci, že svědomí předchází konkrétní skutek a radí nám, jak ho provést. Po provedeném skutku zase hodnotí, zda jsme ho provedli dobře, případně nám vyčítá, když jsme ho provedli špatně nebo vůbec udělali něco zlého. Vybízí nás k nápravě a pokání, k obrácení. I v tomto ohledu je tedy svědomí pro nás velmi užitečné. Je třeba říci, že vůle Boží nám obvykle neukazuje Boží záměry s námi daleko dopředu. Vždycky nám však ukazuje přítomný okamžik. Ten jediný je totiž v naší moci. Proto je třeba se vždy na něj soustředit a konat v něm tuto vůli Boží pro ten okamžik. Vůle Boží má dva rozměry. Jednak vůle Boží pevně daná a vůle Boží vyplývající z okolností. Vůle Boží pevně daná je především žití podle slov Písma svatého, to znamená zvláště naplňování přikázání lásky k Bohu a lásky k bližnímu, desatera Božích přikázání, dále je to plnění stavovských a dalších povinností, jako student, učitel, otec, matka, manžel, manželka, syn, dcera, sourozenec, pracovník v konkrétním zaměstnání a tak dále. To jsou tedy pevně dané zásady, povinnosti, postoje, které je třeba dodržovat a uskutečňovat v jednotlivých okamžicích života. A potom je vůle Boží vyplývající z okolností. To znamená, že je třeba reagovat na danou situaci, která se objeví. Člověk vedle mne potřebuje pomoc. Objevily se nové okolnosti mého života. Je zde nová konkrétní společenská situace, na kterou je třeba zareagovat a podobně. Někdy nám nemusí být jasné, jak správně na tuto Boží vůli vyplývající z okolností odpovědět. Snažme se udělat si jasno v dané chvíli tím, že rozebereme jednotlivé alternativy, že se poradíme s lidmi, kteří nám poradit mohou, že svůj problém předložíme společenství. Právě se říká, že Ježíš uprostřed společenství přítomný je zesilovatelem Boží vůle. Ta se nám ukáže jasněji a jistěji, než kdybychom ji hledali sami. Pokud však nemáme úplně jasnou a úplnou jistotu, snažme se dělat to,
co podle svého svědomí považujeme za nejlepší. A buďme připraveni to změnit, pokud jasně poznáme, že je třeba jednat jinak. Všimněte si, že Chiara Luce měla spiritualitu hnutí Focolare, která ji formovala a dala jí jasný směr života a sílu tak žít. To byla jedna z důležitých příčin její svatosti. Chci vás proto povzbudit, abyste i vy našli si určitou spiritualitu, ve které budete žít, společenství, do kterého budete patřit a které vám bude pomáhat dobře zvládnout svůj úkol podle Boží vůle. Z vlastní zkušenosti vám mohu dosvědčit, co pro mě znamenalo, když jsem před mnoha lety poznal tuto spiritualitu hnutí Focolare a pochopil jsem, že to je moje cesta a velká milost pro můj život. Nevím, jak by můj život vypadal, kdybych tuto cestu nepoznal a nezvolil si ji. Je to vedle Božího života, darovaného mě křtem a obnovovaného a prohlubovaného svátostmi, největší milost, kterou jsem ve svém životě dostal. Neprožívejte svůj život sami. Najděte si dobré společenství, které ponese vás, a vy se budete snažit pomáhat nést je. Ale pozor, toto společenství vyžaduje osobní setkávání, nikoliv pouze kontakt prostřednictvím komunikačních prostředků a sociálních sítí. Tyto prostředky mohou pomáhat, ale nestačí. Osobní setkávání a rozhovory, případně vzájemná spolupráce nebo společná pomoc druhým, to vytváří skutečné společenství a nikoliv pouze zdání společenství, jak tomu může být právě u sociálních sítí. Moderní komunikační prostředky a technologie jsou výborní pomocníci. Ale pozor, pouze pomocníci. Běda, kdyby se stali našimi pány a prostředky na zabíjení času. Mohou se pro nás stát drogou a ovládnout nás. I tady je kus cesty ke svatosti. Dokázat je používat a zůstat svobodnými od zdrojů, od svodů, které nabízejí. Zachovejte si tuto svobodu a povzbuzujte k ní i svoje kamarády a kamarádky. Prokážete jim velkou službu. Co říci závěrem? Chiara Luce a mnozí další, kteří svůj život prožili vítězným způsobem ve spojení s Bohem, jsou velkou výzvou pro nás všechny. Obecně platí, že svatí jsou velkým Božím darem světu. Staňme se i my s pomocí Boží takovým, třeba s menším, ale přece jen Božím darem. Děkuju.